zvládání těch stresových situací pod tlakem, kdy prostě, když vám člověk klečí na hlavě a víte, že vám chce prostě urvat ruku z kloubu, tak prostě víte, že se nesmíte zbláznit, a protože když se zblázníte a necháte se unést, tak právě uděláte tu chybu. A ti lidi se nebaví do konce života, tak prostě mi nad tím zůstává jako rozum stát často. No. A právě tady ty malé problémy už vidím jako úplně, skoro ani nevidím, že prostě si říkám, to ti lidi jsou blázni, jak se můžou jako takhle rozhádat kvůli takové věci. Jo. Tak ahoj Vespolek, Vespolek zábavné show, zábavní médií. Chtěl bych vás přivítat u dalšího pěkného dílu s hostem Renem Hranickým. Ahoj, čau, čau ty lidi. Je to můj kamarád, který mě zaujal, když jsme mluvili na Maltě. Byl něčím výjimečný, byl sám o sobě jiný. Jo, a to se mi vlastně líbí na lidech, když jsou jiní. A teď jsme se na náho sešli a řekli mi svůj příběh, že před 5 lety něco udělal se svým životem, nastala tam nějaká změna, začal dělat jiu-jitsu. A najednou jsem uslyšel, že vlastně on je mistr republiky tady v jiu-jitsu. Pro mě to je docela jako za 5 let se tady vypracovat z toho, co jsi říkal, z toho tvýho příběhu, neuvěřitelný. Jak je to, když to slyšíš takhle, když to je takhle jako... To si dokážeš představit, jakoby, že je to... Ještě velká cesta přede mnou, hlavně jakože... A že... mistrovství jako je takové... Začátečnická kategorie to byla hlavně, bylo to vlastně po roce. Takže určitě bych chtěl v té nejvyšší kategorii dosáhnout jako podobný výsledek. Je hodně pokorný. To je věc, která je hodně pokorný. To znamená, že... když už jsme u toho, jak to teda bylo před těma 5 rokama? Když... Před 5 lety, kdy jsem začal mít asi první nejserióznější práci v životě, kdy jsem fakt jako měl nějaký režim, naučil jsem se disciplíně a organizovat si čas a takhle. A už v té době jsem jako byl, nebo začal být velmi kompetitivní, že prostě jsem si říkal, ty brďo, tak chci to dělat buď na pořád, jako na maximum, anebo vůbec. No a jelikož jsem fakt v té práci byl od rána do večera, byly tam ty výsledky a akorát samozřejmě zdraví šlo bokem, protože prostě nejde člověk makat ve všech směrech jako na 100%. Takže jsem makal, no a cítil jsem, že výsledky v práci jsou, ale zdraví... A co jsi dělal za práci? V pojišťovně, v kooperativě. Okay. Dělám doteď ještě. No a takže jsem začal cítit jako na svém těle velké změny, i když jsem předtím vlastně i víš na Maltě, ty jsi mě vlastně přivedl ke kalistenice. A takže jsem začal cítit, že už prostě mi dělají problém schody, že začínám být takový jako často unavený a že ta hlava prostě neodpočívá. Tak jsem si řekl, ty brďo, je třeba něco udělat s tím, no, a říkal jsem si, co bych mohl tak dělat, a vlastně už kdysi kvůli MMA jsem se dostal vlastně, nebo měl jsem ponětí o jitsu, a takže jsem si říkal, co budu dělat, no, řekl jsem si, zkusím se vrátit k nějakému tomu bojovému sportu, co jsem dělal, a zkusím třeba i to jitsu v kimonu, které jsem nikdy nechtěl zkusit. Mm-hmm. No a vlastně šel jsem na první trénink a od té doby jsem chycený v pasti z toho a nemůžu bez toho být, no, takže. To, že jsi měl vlastně nějaký ten život byl, moc se ti nedařilo se ti, jako když jsi podíval do zrcadla na sebe, tak jsi asi neřekl, ale ne, jsi dobrý. To si říkám doteď samozřejmě, ale no, spíš to bylo, že jsem si říkal, hele, v práci super, ale ten čas strašně rychle utíkal a říkal jsem si, že jestli takhle prostě povedu celý život, tak prostě je to taková jednosměrka a že takhle, uvědomil jsem si, že takhle nechci, že prostě chci mít i nějaký svůj život, který je mimo tu práci. A právě to jitsu byla taková vstupenka, že jsem si uvědomil, že prostě chci být s těma lidma, chci jim pomáhat, chci jim něco předávat a no, tak. A když se tě teda zeptám, co je to jiu-jitsu ještě, jako kdybyš to tak dokázal divákům předat z tvý perspektivy a co ti to změnilo? Je to vlastně bojové umění, které pochází z Brazílie okolo roku 1920, kdy vlastně tam byl hodně imigrantů z Japonska. A mezi nimi byl Maeda a to byl vlastně člověk, který zapasil sumo a učil judo a takovéhle věci. A on se dal dokupy právě s bratrama Gracie, což jsou Brazilci, a vymysleli tam právě brazilské jiu-jitsu. Tam, kde vlastně judo končí, tak pokračuje jiu-jitsu na té zemi. Takže je to vlastně takový obrané bojové umění, aby se slabší ubránil i silnějšímu člověku, takže je to hlavně o tom, že tam zvítězí ta technika, ne jako oběma síla. Jo, vypadá docela obědně, teda, když se na to podívám, jako jo. Hodně jim teďka. Jo. Co chci říct, že Brazilci jsou taky temperamentní, a ty jsi říkal, že to je společný s těma Japoncema.
A ty mají vlastně nějakou tu mentalitu a do sebe mi to dává jako, bych se dokázal představit, že to je něco temperamentního jako třeba MMA, ale ty říkáš, že to tak není, že to je spíš technický. Mm-hmm. Určitě MMA vzniklo právě z jiu-jitsu, nebo má tam jako kořeny a vlastně první UFC bylo vlastně okolo toho jiu-jitsu. Že zapasil frér v kimonu prostě proti obrovskému člověku, nějakému kickboxeru, myslím. A dokázal, jakoby, že když tomu člověku, který byl obrovský, on jako menší, dokázal... Jo. Okej. Já si to, jako mně se to líbí. Sama o sobě ta, asi to mluví ta japonská kultura, že? Víceméně, že se asi vyskakovat, že tam jsou nějaký ty pokorný věci, že si jako neměl bys jako vyskakovat, i když jako vypadáš takovej, makovej. Mně se právě líbí ta azijská kultura v tady tomhle, že tam je jako ta pokora, disciplína, respekt a jak říkám, jiu-jitsu prostě mi dalo hodně tak těchto věcí a těchto směrů a myslím si, že by to měli učit i ve škole místo prostě tam nějakých random tělocvíků, kdy si lidi dělají, co chtějí. Mm-hmm. A mám zkušenosti, když jsem vedl jako začátečnický kurz tam u nás, tak mám zkušenosti, že ti lidi prostě neměli skoro žádnou fyzickou přípravu někteří a byli takový jako nemotorní, jasně, ne každý je nadaný, ale myslím si, že prostě 20letý člověk a víc by měl jako umět aspoň nějaký kotul a takhle. Což myslím si, že dneska chybí a hodně těch lidí jako vůbec neumí tady tyhle základní věci. My jsme to rozebírali právě ze Stagim, tady byl ten host předtím, tak přesně tohle to říkal, že v dnešní době chybí ten tělocvik u nás ve školách. Teda já osobně, když jsem byl teda ve škole, tak já jsem pořád byl venku a rád jsem jako sice cvičil, sice ne asi zdravě úplně, jo, ale chybí to tady, co s tebou souhlasím, no. A co ti teda, jakoby, že opravdu nejvíc, když se třeba člověk tady jako sleduje nás, poslouchá nás, když se ti teda poslechne, co by mu to jako, co tobě to dalo nejvíc a co si myslíš, že toho člověka to ještě obohatí něčím? Co by... Mi to dalo nejvíc, já jsem byl vždycky takový prostě horká hlava, strašně věci jsem řešil emotivně, dělal mi to problém celý život, dělal mi to problém prostě, ať už ve vztazích prostě partnerských, ať už ve vztazích v práci, prostě vztahy s lidma. No a nejvíc, co mi to dalo, tak bylo právě tady tohle jako ta kontrola nad těmi emocemi. A taky právě, jak říkám, respekt ke každému člověku a určitě pokora ke všem věcem. Takový ten základní vděk, to mi dalo i to cestování strašně, že jsem vděčný prostě za teplou sprchu, když jsem jí měsíc neměl a tak. Ale to jiu-jitsu mi právě ukazuje tady tyhle věci jako hodně. No. A ještě nejvíc, co mi to dává, tak je vlastně zvládání těch stresových situací pod tlakem, kdy prostě, když vám člověk klečí na hlavě a víte, že vám chce prostě urvat ruku z kloubu, tak prostě víte, že se nesmíte zbláznit, a protože když se zblázníte a necháte se unést, tak právě uděláte tu chybu. Takže právě tady tohle si přenese člověk jako do toho svého života. Kdy má přijde nějaká stresová situace obrovská a já prostě vím, že to je jenom nějaký progres něčeho a musím uvažovat, jak se z toho dostat. Není to takové, že musím prostě teď se zbláznit, teď se prostě začnu brečet, teď začnu prostě schizovat z toho, tak no, je to prostě, tohle si přenese člověk do toho života. Ještě nějaké analytické myšlení a nějaké takové rozhodování. Říká se tomu, i jiu-jitsu se říkají vlastně lidské šachy, protože to, kdo ví víc kroku dopředu, tak ten jak kdyby je lepší. To jsi docela mašina, ne? Ještě jednou, prosím. Jsi docela mašina, jako co tak říkáš, uklidněnej, víc kroků dopředu, takže si myslím. No, je to, já v tom vidím právě, jako lidi v tom vidí nějaké muchlání na zemi a já v tom vidím, jako člověk, co to dělá, jasně. Každý, tak vlastně v tom vidí potom už ty kroky a vidí ty chyby a takhle. Nejsem žádný úplně master, jako prostě... Ale jo, ne, to bych jako neřekl, já si myslím, že každý jsme, i když je... Ty máš nějaký věci, teda jako... Nějak, zeptám se tě, čím by ses chtěl pochlubit, takhle. Nebo co si myslíš, že je tvůj největší úspěch? Asi. Můj největší úspěch je, že po 5 letech tady toho v uvozovkách tvrdšího bojového umění ještě můžu dělat to, co mě baví, nebo že přežil jsem jako těžké zranění docela, kdy jsem skoro nechodil. A tak to beru jako největší úspěch, že můžu dělat prostě každý den ještě to, co miluju. A jinak tady tyhle věci to už beru prostě jako takovou součást toho. Je to jenom takový vlastně, otestuje člověk sám sebe a má z toho nějakou medaili nebo nějaký diplom. A tohle co teda? Tohle je vlastně po roce začátečnická kategorie mistrovství České republiky pod tou organizací Way of Warrior. Aha. A je to vlastně bez kimona, zápas nogi. Takže... Bez kimona? Bez kimona.
že jste zápasili bez kimona. Mm-hmm. Jsou vlastně dvě kategorie v kimonu, to je gíčko, a pak je no-gi, to je bez kimona. Je to takové dynamičtější, jinak nejsou tam ty uchyty. Jo, takže když si dokážu teda představit, když pojďme třeba do nějakého zápasu tvýho, když někam jdeš, mm-hmm. tak jaký máš pocity a jak to vlastně vypadá, aby si jako přiblížil tu situaci? Myslíš před zápasem, jak to vypadá? Před zápasem, třeba to mě zajímá. Tak snažím se do toho dát ještě víc, než dávám běžně, což už je taková rutina, že prostě měním, jako mám už stravu kvůli tomu, to dělám jako už normálně. Takže ještě více si to hlídám, je třeba dělat dietu, je třeba dělat váhu, je třeba prostě rozumně naplánovat si ty tréninky a člověk se nějak úplně nepřetaví nebo něco. A kolik budeš hodin v přípravě třeba za týden nebo před zápasem? Komu věnuješ čas? Normálně trénuju, tak když beru čistě jitsu, tak třikrát až pětkrát normálně. A když je příprava na ten zápas, tak i víckrát, třeba sedmkrát. Počkej, říkal jsem týdně, jo? Jo, týdně. Třeba sedmkrát, do sedmkrát. Nějaký trénink mám, určitě sedm tréninků za týden. A to cvičíš ráno, večer, odpoledne, nebo? Záleží podle času a podle práce a hlavně záleží taky podle rozvrhu. A jak říkám, ještě do toho třeba zakomponovat ty silovky, teďka jsem začal hodně, protože bez toho člověk, jako fakt jsem to cítil na svém těle, že už jako začínám být víc a víc zraněný. Takže mi kluci ukázali, jak se zpevnit jako těma silovkama a takhle. Takže to je docela náročné, no. Jako pro normálního člověka si myslím, nebo normálního člověka jako. Takže říkáš, že to může dělat jenom nenormální člověk? Ne, ale málo lidí si na to jako takhle zvykne. Už to znamená, že zvykne, znamená, že nevydrží, když no, přijde o toho jiu-jitsu? Jo, je tam strašně moc lidí odpadá, strašně moc velké procento. Nevím přesně, jak jsou ty procenta, ale když jsem vedl začátečníky kurz, tak jestli jich tam bylo 15 nebo 13, po mě třeba po půl měsíci už jich bylo jen 8 a dokončili to 2 nebo 3 a do teďka cvičí, myslím, 2. Že fakt jako ta fluktuace těch lidí je prostě strašně obrovská. A kde myslíš, že to končí? Kde myslíš, že jsou ty narážky toho, kdy ty lidi odpadávají? Asi to není každému příjemné, nebo nebaví ho to tak, nevidí v tomto kouzlo. A právě když u toho člověk vydrží, tak pak až začíná objevovat, jako, o čem to všem je. Takže záleží na těch lidech. No. Myslím si, že ne každý jako vydrží tady ten pot, kdy na vás, jo, na tebe kape prostě něčí pot a nemůžete dýchat a takhle. Tak asi to není některým lidem příjemné, ale to se dá úplně pochopit. Že to není to pro pohodlný lidi. Mm-hmm. Jo, a většinu lidí, nebo skoro všichni lidi, co znám vlastně z jitsu z celého světa, tak jsou prostě pro mě. Už vím, že ti lidi, co si prošli ta cestu, podle toho třeba, jaký mají pásek nebo takhle, nebo jak dlouho to dělají, a vím, že ti lidi prostě museli projít peklem, takže vím, že to nejsou lidi, kteří něco jen tak zdají. Takže. A pásek si říkal, můžeš mi prostě představit, to je nějaká úroveň, je tam nějaká barva, nebo? To je úroveň, je to rozděleno na barvy a říká se, že u brazilského jitsu je to jako nejtěžší získat ty pásky. Je tam velký čas, je tam prostě od roku až do třeba 5 let nebo tak. Ten jako, kdy člověk musí strávit na tom pásku. Takže to není rychle, jak třeba v karate prostě. Jo, řekl, a ty máš jaký pásek, nebo když? Já mám modrý. Ty máš modrý pásek. To je vlastně druhý začátečnický. Druhý začátečnický a seš mistr České republiky. Ano, v bílých pásek. Bílý pásci. To bylo po roce, jak jsem dělal rok jitsu, tak po roce jsem vyhrál tady. OK, ty jsi říkal, že to jiu-jitsu tady není zrovna jako populární ještě. Je to, že to malý rybník, takhle. Není, ale začíná být a hodně rapidně kvůli právě oktagonu a tady těmto organizacím a bojovým sportům se to jako rapidně zvětšuje, si myslím. A ty jsi říkal, že bys chtěl do MMA to pokořit tu hranici toho laťku? Láká mě to, protože kdysi jsem dělal půl roku MMA nebo 3/4 roku a jsem byl v kleci, kde jsem prostě absolutně jako zklamal sám sebe a nic jsem neuměl, jenom jsem se prostě chtěl nahrnout do klece, prostě říkal jsem si, jo, jdu do toho. A teď zpětně, když se na to koukám, tak bych si to chtěl zkusit právě, když už člověk něco ví a má nějaké zkušenosti, tak určitě mě to láká, ale je to v hvězdách, jestli se to stane nebo nestane. To, co jsi říkal ty, že vlastně, že jako pro člověka to je. Já se bych se vrátil k tomu, že jestli to je pro každého nebo není. Ještě zpátky, takhle. Ty to jsi mi tady řekl nějak, že změnil ti to, co třeba lidi kolem tebe, jak ty takhle přemýšlíš, jak takhle mluvíš, jak to jako na ně působí, anebo ty působí, oni působí na tebe, ty lidi.
lidi, většina mě v tom podporuje, myslím si, že spoustu z nich to nechápe, ale jako nějakým způsobem sledujou nebo zajímají se a určitě si myslím, že fandí dost lidí a jsem, je to nejlepší pocit, když vím, že mi někdo napíše, že kvůli mě začal třeba cvičit nebo prostě jsem ho nějak motivoval k tomu něco dělat, tak to je úplně nenahraditelný pocit pro mě, to prostě žádné peníze tady tenhle pocit nemůžou jako nahradit, když mi někdo napíše, hele, kvůli tobě jsem začal chodit ven cvičit, mám zájem prostě taky zkusit ještě jitsu a tak, a pak třeba ho vidím někde na tréninku nebo takhle, tak to je úplně, to je prostě nejvíc. Že jsi udělal něco dobrýho pro toho člověka kolem sebe. Určitě, že jsem ho nějak, že jsem mu pomohl prostě změnit život, nebo že jsem ho nějak pozvedl nebo tak, to je. A povedlo se ti třeba nějaký lidi, když jsi vlastně, by si chtěl třeba i pozdravit nějaký lidi, kteří na tebe třeba, kteří tě znají, kteří tě třeba obohatili hodně, který jako nějaký, máš tam jako třeba nějaký vzory i v tom jiu-jitsu, jako nějaký zahraniční, ty jsi říkal, to jiu-jitsu vlastně jsem tě koukal na tebe a ty jsi byli zahraničí nebo zahraničí? Byl jsem na pár turnajích jako mimo Česko jsem byl a hlavně je to super v tom, že kdekoliv jedu na dovču, tak já si beru prostě kimono sebou. Já jsem takový jako cestovatel, kdy si veme jednu tašku prostě a neřeší nic jiného, nějak se ani nepřipravuju na ty cesty a vždycky, když někam jedu prostě na dovču, tak určitě se tam mám na kontaktu s lidmi, co tam trénujou a právě takhle člověk získá dalších prostě třeba jako 20 kamarádů, když někde na dovči prostě jde si zatrénovat a pak s nima stráví ještě nějaký čas a tak. Ok, takže si říkáš to jiu-jitsu samo o sobě ti otevřelo jako obraz toho, ten svět, ten úhel, to pohledu, sklidnilo tě to? Určitě mě to sklidnilo a otevírá mi to takové dveře, že prostě jsem za to strašně vděčný a strašně si to uvážím, že díky tomu jiu-jitsu jsem na místech prostě, kam bych se normálně asi nedostal, kdybych pokračoval v počítačových hrách třeba jako kdysi a prostě nikam nechodil. Tak, takže. Že vlastně žiješ, že tě to vlastně naplňuje tím, že máš pocit toho, že něco děláš pro sebe a pro okolí. Samozřejmě je to nahoru dolů jako v životě, někdy mám prostě dny, kdy si říkám úplně ty brďo, nějaké zranění nebo to, jsem úplně odvařený, jo. Říkám si úplně, stojí mi to za to, všechny peníze do toho dávám, jo. Dávám do toho veškerý čas prostě a pak si říkám úplně, ty brďo, akorát jsem zase zraněný a prostě jo. Teď vidím, jak ti lidi žijou prostě okolo, že chodí prostě se bavit a tak, ale vím, že to je zase, že to je prostě, že to má, že to je proces životní a vím jenom, že to musím přečkat a že tady ty vůbec myšlenky prostě nemám mít v hlavě, že. Jako, myslíš jako porovnávání sebe a okolí? No, myslím, že takové ty myšlenky na to, že bych to měl vzdát, protože jo, že bych se na to měl vykašlat a tak. Aha. Protože takových momentů je hodně a zrovna u tady toho sportu strašně moc. No, asi, že dostaneš jako nepříjemně na hubu, když to tak řeknu. A myslíš to tak, že dostaneš na hubu, že máš nějaké zranění a zase se vlastně vrací zpátky do toho a jdeš znova? Tady, no, jasně. A hlavně. Nebo ani to ne na hubu, to člověk dostává jako často a vlastně skoro pořád na tréninku od těch lepších, ale spíš, že takové to vyhoření, že je to pořád dokola, musí člověk fakt vydržet. A je takové jedno hezké moto, že vlastně černý pasek je bílý, který to nikdy nevzdal, takže to mám furt v hlavě a vždycky, jak si říkám, tyjo, kašli na to, máš dost roku, věnuj se něčemu jinému, tak si vždycky řeknu prostě ne, já to nevzdám. Prostě a vždycky jsem byl takový, předtím vlastně, jak jsem měl 20 a okolí 20, tak jsem byl takový, že jsem často věci vzdával. Jsem něco vydržel dělat měsíc, nazdar. Jo, dělal jsem něco půl roku, nešlo mi to první zklamání, nazdar, prostě nebaví mě to. Mm-hmm. A díky tomu jitsu prostě vím, že člověk se má prostě chytit nějaké věci a nepustit, dokud neuspěje, že prostě. Naučilo mě to tady tohle. Jo, jako, ono se to hezky jako poslouchá, když vlastně, já to mám tak nějak podobně, protože jako já taky nechci věci vzdávat, nebo prostě vzdávat, to znamená, když ještě jak ty říkáš, ty můžu ty lidi kolem, jo, když vidím, že se trápí, ty asi taky máš ten pocit toho, někteří z tvým okolí se třeba trápí, tady nemají zase ten pocit pro to, proč ráno vstát. Jo, že nemají žádný cíl, to je to, co asi mě teda mrzí teda. No, mě to mrzí taky, no, že často vidím ty lidi a prostě je to jejich život, nechci do toho kecat a vidím, že dělají prostě furt ty samé věci dokola a ano. Třeba ještě špatně a tak jim prostě dám nějakou radu nebo se jim snažím něco říct. Ale vím, že člověka prostě nejde tlačit do toho, aby něco dělal, ale vím, že mu můžu říct, hele, když začneš aspoň začni běhat nebo běž chodit plavat, tak prostě je to rada, kterou mu dám, dám mu ji párkrát a prostě když ten člověk se nechytne, tak jako pak už
Je to těžké prostě s takovými, ale radu dám vždycky prostě a... No, protože tak jako ono, když to asi poslouchá, nebo ty kamarádi, nebo to okolí kolem nás, vlastně oni si nevyužijou, oni bych řekl, že v té situaci, kdy to je těžký a oni neví, co mají dělat. Mm-hmm. Jo, a ty si možná na to řešení přišel si na to jiu-jitsu a tam si to řešení našel. Někdo tě v úzovkách vychoval. Mm-hmm. Což chybí. Asi nějaká kultura, nějaká... Je tam něco... Mně pořád jde to Japonsko k srdci, teda upřímně. Mně taky hodně, no. Je to prostě... Jirka Procházka tomu jako dal úplně jiný rozměr a... Patří to k tomu prostě a je to k tomu bojovému umění to patří a myslím si, že... Nevím, mám strašně rád tu kulturu prostě. Přijde mi taková jako férová, přijde mi taková... Hodně respektu tam je, hodně loyalty a tak. A když to dneska tak poslouchám, co ti lidi řeší za problémy, za věci a tak, tak se někdy úplně divím. A ten respekt je vůči sobě nebo okolí? Vůči všemu vlastně. Jako člověk by si měl vážit všeho prostě a myslím si, že by neměl dělat nějaké jako úmyslně prostě zlé věci. Někdy vidím, co lidi dělají a úplně jako mi rozum zůstává stát a říkám si úplně, jako mají to zapotřebí. A ty děláš bojový sport, pozor. Já to řeknu nahlas, to přeženu trošku. Uh-huh. Děláš bojový sport, kde vlastně by se měla očekávat agrese. Uh-huh. By se měla očekávat. Uh-huh. Ale ty mi tady říkáš, že tě to změnilo a že tě to pokorně změnilo a že tě to vlastně uzemnilo. Uh-huh. Já jsem to totiž potřeboval, nevím, jak bych skončil. Já jsem právě jako byl hodně agresivní člověk a fakt nevím, co by se mnou bylo, kdybych to nepoznal. Takže jsem tomu vděčný právě a vím, že to budu dělat do konce života, protože cítím ten věk, že mě to změnilo. Jo, no, ok, takže tu agresi si měl kde asi jako taky v úzkách ventilovat a říct, že je zbytečná v nějakých momentech. Asi. Je úplně zbytečná. Když ti doklečí na hlavě, tak... Já to beru tak, že agrese jako nějaká násilí mimo žiněnku je úplně zbytečná. Žiněnku beru jako posvatné místo, kde prostě se může skoro, no nemůže se skoro všecko, ale jako můžeme tam dělat věci, které by se normálně neměly dělat. Jo, já jsem teda Reného poprosil, aby přišel v kimonu. Že bychom to tady trošku jako odlehče ukázali, tak to kimono asi vypadá třeba, co nás poslouchají nebo koukají, tak si nedokážu představit. A on mi řekl, ne, to je posvátní, to se bere jenom na žíděnku, to se do toho pořadu nebere. Takže koukám, že to bereš opravdu vážně teda. Je to brát vážně, no, jako ty mantinely prostě... Disciplína. Vždycky jsem je zkoušel jako někde, říkal jsem si, teďka si dám ještě nějakou sladkou věc, dám si teďka nějakou čokoládku před zápasem, aha, to se ztratí. A pak jsem prohrál zápas a říkám si, za to může ta čokoládka. Jo, takže tady tohle jsem se naučil jako postupem času, takže ty mantinely, které mám dané, tak prostě přes to nejede vlak. Někdy si jako je třeba nechat poradit, samozřejmě, když už jsou jako moc ty mantinely. Ale mám takové svoje zásady, přes které prostě nejdu. Takže ti nedělalo problém vlastně poslouchat ty lidi a nechat si od nich dát tu radu, abys... Že bys štěkal proti ním, že ti něco říkali a... Furt si jako, že myslíš na tréninku? Na tréninku třeba, no. Naslouchám a všechny lidi respektuju stejně, ať už je to jakýkoliv pásek, ať už je to jakýkoliv zápasník. A hlavně, co jsem se naučil, díky pokru, tak jak předtím jsem kdysi hrál poker, tak vlastně jsem se naučil jak kdyby vcítit se do těch lidí, co proč dělají ty tahy vlastně, že když hraješ ty karty, tak musíš se vcítit do těch lidí, co proč dělá takový tah, proč blafuje a tak. No a tady tohle jako je, zůstalo mi to a právě vždycky i ten respekt vůči těm lidem mám kvůli tomu, že si vždycky řeknu, nevím, co ten člověk má za sebou. Jo? A když se někdo chová nějak špatně, tak zase nesoudím ho, že bych řekl úplně, hej, to je prostě nějaký magor. Ale snažím se přemýšlet, proč ten člověk se tak chová, co má za sebou, proč to dělá a takhle, no, takže takové hodně. Já ti nemám co k tomu říct, to, vždycky se mi to poslouchá jako pohádka, jo, a jsem rád, že to říkáš veřejně, protože v tom, co ty asi děláš a ty lidi, kteří tě třeba znají, tak třeba tady to nevěděli a neví a třeba ti to něco vyřeknou, že jo? Nebo tě pochopí. Vlastně ten pochopení toho, já už chápu, občas mě jde to pochopení, by bylo někdy potřeba, že? Že někdo něco říká a nechápe tě a je to škoda, asi tě to mrzí a
Mě to hodně mrzí, no. A jak jsme se bavili předtím vlastně o, jak člověk cestuje a poznává ty různé kultury, a pak prostě se vrátí tady do Česka a zjistí, že ti lidi jsou prostě na sebe škaredí, jenom sousedí, jo, a ne, někdo si udělá úplně nějakou malichernost nebo maličkost prostě a ty lidi se nebaví do konce života, tak prostě mi nad tím zůstává jako rozum stát často, no. A právě tady ty malé problémy už vidím jako úplně, skoro ani nevidím, že prostě si říkám, to ti lidi jsou blázni, jak se můžou jako takhle rozhádat kvůli takové věci, jo. Jak můžou žít a ten život jako plně, jako je to asi možná budu znít tak nějaký jako magor, ale já mám taky pocit, protože jsem taky v Japonsku byl, nebo byl jsem taky jsem nadšený tou Asii, ale to, co ty říkáš tady, tak ti pak dává větší jako hloubku do toho života, která tady možná chybí. A my ty, já si myslím, že ty lidi mají tu hloubku, oni se jí bojí, si myslím. Mm-hmm. Já si myslím, že každý člověk je jako úplně jako krásný vnitru a prostě nevím, proč si to, já jsem si to taky jako kdysi dělal sám, že jsem prostě byl takový, jo. A teďka budu zlý, prostě budu zlý kluk, ale prostě bylo to jenom nějaká mladická blbost a teďka prostě chci jenom pomáhat, chci být se všema v pohodě, chci předávat právě tady tuhle pohodu, aby lidi si prostě vážili, že nikdy nevíš, co přijde, prostě jako tady ten svět je úplně šílený, jo. Každý den je nějaká změna brutální a ty ani nevíš, jako jestli prostě jako se dožiješ zítřka, tak já takhle žiju posledních těch 10 let prostě. Nebo 7, co jsem vlastně vyjel z České republiky poprvé do zahraničí. A prostě fakt jsem vděčný za ty věci a úplně si vážím těch základních věcí. A to si myslím, že lidi často jako přehlíží, že mají to automaticky, jo. Prostě můžu si tady zajít autem někde, můžu si tady koupit všecko, můžu si objednat jídlo a takhle. Ale prostě když ten člověk to nemá, jako dej, seber to všecko člověku na měsíc a uvidíš, on jako z toho úplně jako těžce se to nese. Akord, jdi do jiu-jitsu a nech někoho, aby na tebe klečel, jo? No, rok to trvá, plus minus. Rok dostáváš jenom, jako se bráníš a dostáváš. Tomu člověku, který nás poslouchá na vás, kouká, že bys mu řekl, hele, přijď na jiu-jitsu, budeš dostávat rok a pak se ti... No a pak se zocelíš a budeš lepší člověk. A myslím si, že i půl roku, jako a to fakt doporučuji všem, jasně, je to tím, že tím žiju, ale doporučuji to všem prostě... Říkám, mělo by se to učit už od malička, nebo jako takhle ve škole, aspoň jedna hodina, týdně, dvě. Aby ti lidi prostě si vážili sami sebe a dokázali se ubránit nějaké té šikaně a takhle. Jo, taky ženy prostě proti nějakým znásilněním a takhle určitě doporučuji, aby to prostě, aby to uměli. A půl roku, když tomu věnuje ten člověk, tak si to odnese jako do konce života prostě a už bude vědět aspoň něco. OK. Jo, souhlasím, no. Ještě dáváš něco, co by si ještě chtěl říct, protože to bylo docela... No, nevím, co bych chtěl říct. Už tak všechno tak pověděl hezky? Všechno jsem tak hezky pověděl a nevím, co by ještě lidi tak zajímalo. No a pokud by vás teda něco teda zajímalo, tak asi to je těžký se vcítit do těch lidí, protože každý má nějaký svůj příběh. Že i ten člověk, který nás teď zrovna sleduje, tak a když na nás koukáš a něco by tě zajímalo, mě, anebo spíš Reného, protože on je... On se stává profesionál, který si myslím, že o něm ještě uslyšíme. Tak napiš nějaký komentář, nebo máš pod tím videem kontakt na Reného, můžeš se ho zeptat ohledně jiu-jitsu. No, a to je asi tak všechno, co můžeme udělat. A pokud se ti tady tento video líbilo a chceš vidět další zajímavý, inspirativní video, kde řešíme hlubší témata, tak nás podpoř. Kliknutím na subscribe. René, máš ještě něco, co chceš říct? Tam za. Chci všem poděkovat, že se koukali a určitě bych chtěl jenom říct, ať prostě něco dělají, ať si najdou ten čas, věnují ho sami sobě a investují do sebe. Ať neinvestují jenom prostě do práce a do nějakého honění se za nějakými materiálními sny a aby prostě si to vraceli, že se jim to vždycky vyplatí prostě. Jakýkoliv čas investujete do sebe nebo peníze, tak se vám to vyplatí do budoucna, takže. Díky. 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 Díky, taky. Taky, ahoj. Čaute.